Ahoj, vítejte u mého videa o rostlinách a zvířatech. Doufám, že se vám bude video líbit. Vítejte u mého nového dalšího videa. Téma dnešního videa jsou rostliny z parku Michalov pro měsíc květen. Na začátku videa jsou fotky Michalova a pak 10 videí s krátkým komentářem. Užijte si to. První z rostlin, které jsem natočila, je šeřík Meyerův. Je to oblíbený kultivar. Zakreslý hustě rostoucí keř do 1 metru vysoký. Kvete v květnu a červnu. Má drobné trubkovité květy levandulově zbarvené a intenzivně voní. Je to nenáročná rostlina, má ráda slunné prostředí. Je původní v oblastech severu Číny. Na louce uprostřed parku jsem našla kopretiny. Kopretina bílá je oblíbená trvalka s bílými květy a žlutým středem. Kopretina dorůstá do výšky od 20 do 80 cm. Kopretiny vyžadují slunné místo, jsou mrazozdorné, zároveň jsou nenáročné na péči. Jsou ideální do zahrad, do parku a k řezu do vázy. Léčivé účinky. Čaj z květu kopretin pomáhá při kašli a nachlazení. Mast z bílých květů se zase tradičně používala na drobná poranění a vředy. Uprostřed parku mě zaujaly 4 keře s krásnými květy. Jedná se o kalinu obecnou. Tato kalina je známá velkými kulovitými květy. Je to opadavý keř, který dorůstá do výšky 2 až 4 metry. Kalina kvete na jaře od května do června. Vytváří nápadně bílé květy, které připomínají koule. Na podzim se listy zbarví do výrazných odstínů žluté, oranžové a červené. Květy se mění v červené peckovice, vydrží přes celou zimu, je to důležitá potrava pro ptactvo. V další části parku jsem našla spousty záhonů květin, které tam pěstují zahradníci, a jedna z nich je pryšec mandloňovitý. Je to trvalka, daří se jí na plném slunci. Většina těchto druhů má i výrazně žlutozelené a limetkové květy. Jsou vhodné do skalek, do štěrkovitých záhonů. A mám jedno upozornění. Pryšec obsahuje mléčnou šťávu, latex, může dráždit kůži a oči, musí se používat rukavice. Rhododendron cultivar Roseum elegans. Tato květina je stále zelený keř, má tmavě zelené kožovité listy. Kvete obvykle v květnu světle fialovými květy, které jsou časem světlejší. Ideální je polostín a snese i stinná místa. Rhododendron pochází z Himalají a jeho západní činy. Proslulý
Je jarním kvetením, ale i tím, že je prudce jedovatý. Pokud včely sbírají nektar z rhododendronů, může vzniknout tzv. Šílený med, který způsobuje halucinace a otravy. Pivoňka čínská je známa plnými květy, má nápadné květy s odstínem růžové, červené a bílé, jsou oblíbené pro svou vůni. Roste na slunci, chráněné před větrem. Pivoňky nemají rády přesazování, doporučuje se květiny přesadit na podzim. V Číně a Japonsku se pěstují pivoňky již od 5. století. Květy pivoňky jsou symbolem lásky, ženské síly, krásy a štěstí. Do Evropy byla dovezena v 18. století, od té doby se stala ikonou zahrad. Hyacintovec španělský, starý název ladoňka španělská. Málo známá cibulovina, ale o to zajímavější. Vysoké stvoly 30 cm, květ je trvanlivý a vonavý. Vyžadují slunce nebo polostín pod stromy. Pochází z oblasti Španělska a Severní Ameriky. Rostlina vytváří hrozny bílých nebo růžových zvonečků. Kvete od dubna do června. Lákají medonosný hmyz. Hrozby pro všechny hyacintovce je hraboš. Ochranou proti hrabošům jsou drátěné koše. Okrasný česnek. Tato rostlina se vyznačuje velkými kulovitými květenstvími, složené z hvězdicových květů sytě fialové barvy. Roste na slunném stanovišti, kvete od jara do začátku léta. Kromě záhonu je oblíbený k sušení do vazeb, kde dlouho vydrží. Okrasný česnek je cibulovina. Zemí je celoročně, je dobré ho během 3 až 5 let přesadit. Slouží jako odpuzovač hmyzu. Existuje až 700 druhů okrasných česneků. Orlíček je nenáročná vytrvalá rostlina, která kvete od května do června. Díky rozmanitosti barev a tvarů je oblíbená v zahradách, kde se přirozeně šíří samovýsevem. Celá rostlina, včetně semen, obsahuje jedovaté alkaloidy. Existuje na 70 druhů. Orlíček se řadí mezi nenáročné rostliny, dobře se přizpůsobí podmínkám. Má rád slunné a polostinné místo. Protože je orlíček jedovatý, je potřeba, kde jsou děti, nasadit je mimo jejich dosah. Srdcovka nádherná alba je oblíbená jarní trvalka s typickými květy na obloukovitých stoncích v barvě bílé. Daří se jí v polostínu i ideálně pod keři nebo stromy. Kvete od května do června. Po odkvětu začátkem léta může rostlina zatáhnout a listy usychají, což je přirozený proces. Trsy této trvalky rostou ve volné přírodě na území Koreje, v jižní Číně a Sibiři. Existuje ještě v barvě růžové, která je častější. Děkuji za sledování videa, uvidíme se příště.